Tak banda, banda, no nazdarec, vítajte pri ďalšej epizóde Assassin's Creedu, tuto je jednotečky. Momentálne sme teda cieľime 5. našu obeď z 9, ktorá by mala byť práve tuto v tomto Damašku. Problém je, že tento Damašok je teda na preliezanie docela pekná osina v prdeli. Tak, dobre, dáme dole tohto pána. No a máme tu teda získať posledný, tretí dôkaz a ten by mal byť niekde... Ale rovno pred nami, ukáž, keď sa na to pozriem, mal by byť rovno tu, takže docela blízko, som zvedavý, či preskočí na túto druhú stranu bez toho, aby som sa zavraždil. Ale jo, vyzerá to, že sme preskočili docela dobre. Dejte si pozor, přátelé. Všude na vás šíhajú smradi v bielých robách, ktorí vás tu zavraždiť. A ne, v pohode, teraz mám iný cieľ. Neměl bys nějaké peníze? Kámo, fakt na teba nemám žázej. Počúvaj. Altaire, můj přítel, ale ne, to je časovka. Je to dlouhá doba. Nějaké novinky o Hadě? Ne? Škoda. Určitě ji jednoho dne najdeš. Slyšel jsem, že nad Abdulem Nukudem se vznáší stín. Jo. Možná bych ti mohl pomoci, ale sám musím splnit úkol. No, hovor. Musím eliminovat 4 cíle, než nastane poledne. 3 minuty na 4 cíle. Jako za starých časů. To bude o hubu. Já dva? Jsou to osobní stráže Abdula Nukuda. Budou tady každou chvíli. Oh, počkaj, takže já mám len... Oh, dobré, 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 takže já mám len 2 cíle, chvala Bohu. 2 cíle za 3 minuty, to nezní až tak hrozně, otázka je, kde ale jsou, že jo. Počkej, jeden je tu, ty vole, to je docela ďaleko. Oni sú docela ďaleko jeden od druhého, to je troška problém. Osobní stráže, jo, takže to bude tento pán tu. Problém je, že tu je jedna stráž. Tam je druhá stráž. Musíme počkať, až troška prejde, aby si ma táto stráž nevšimla, aby som sa nedostal do súboja. Ty jsi mě snad neviděl? Máme jedného. Tady najdeš všechno, přítel. Není nic, co bych neměl. Kámo, nikdo si nic nevšiml, dobré, pohoda. Ještě toho druhého, ježišmarja, ne, zase stará babka otravuje. Dobré, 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 tě je ten další. Je, nedaj pokoj. Prosím, prosím. Lenže já se musím ještě dostat čo najrychlejšie k tomu týpkovi, jo. Cíle sice byly eliminovány, ohohoho, skoro jsem vrazil do strážníka. To by nebylo pekné. A ještě se musím teda dostat tomu borcovi, aby se mu toho dozdal, jo. A bylo docela jednoduché. Jako v Alepu, pamatuješ? No teda, ne, nepamätám, ale to je jedno. Krále obchodníků. Myslím, že je to mapa ukazující rozmístění jeho stráže. Oh, ok. Jistě se ti bude hodit. A kdykoliv navštívíš Damašek, můžeš navštívit i mě. Mé dveře jsou ti otevřeny. Mír a pokoj s tebou, můj příteli. Dobré, šéfe, díky moc za další vyšetřování. No a já se teda tím pádem vracím do ústredia. Mám taky pocit, že nejlepší by to bylo, že zase Magori. Protože najlepšie by to bolo... Oh. Oh, wait a second. Toto by som mohol porobiť troška. Dobre. Tých nepríjemných sme dali dole. Tak. Porážačka. Save je na zemi. Dobre, dobre, dobre. Dobre, ďalší mi mamrdí. Krása, krása, krása. Ešte tu máme posledného. No, poď kam. Boom. Jednoduché. To je akorát dobré, že by sme mohli ísť po uliciach, pretože to bude jednoduchšie, ale... Přesto není dobré. Tu by sa budú vadiť daví ľudia, NPCčka a tak, že jo. A jen tak brzy nevylezu. Udělal si mi laskavost, mladý muži. Nezapomenu ti to. To je žiadne znamenie. Dobre, počúvaj, počúvaj, počúvaj. Máme ďalších 3 z 10, dobré. To mi už niečo odomkne zase, zase nejaké lupičky tu. O, nemám šancu vyliezť, že? Shit, ono to fakt bude? Jo, já mám fakt taký den, že ono to bude... Pristála týpkovi. Já mám taký pocit, že to fakt bude jednoduše, keď pojem prostě po svojich. Keď sa čo najrychlejšie dostávám na ústredie po svojich, pretože... Alebo po svojich, no, po svojich pojem celkovo, ale myslím po zemi. Tak, tak, tak. To je to, čo som chcel. Sorry.
Mám brain farty troška mi prdí mozok. A jo, takže po zemi, protože kdyby jsem šel po strechách, tak ty logo, holy moly, najskôr se zase prizabijem někde. Jelikož ma nikdo nenaháňa, tak není problém, aby jsme išli takto. Dobre, takže naša ďalšia obeť je identifikovaná, máme na ňu dosť informácií. Jak ti mohu pomoci? Vyptával jsem se a zjistil vše o své kořisti. Hej. Poděl se o své vědomosti. Abu Nukut je skorumpován až po kořínky vlasů a vlastní soukmenovci jej odsuzují. Vypadá to, že krade peníze určené pro obyvatele Damašku a sám je utrácí. I ve chvíli, kdy spolu mluvíme, chystá opulentní hostinu. Jeho strážní a služebníci mají plné ruce práce. Ani si nevšimli, že tam jsem. Velice působivé, můj příteli. Někdo by řekl, že to pokazíš, ale ne já. Já si byl jistý, že to dokážeš. A ty jsi to dokázal. Můžeš si dělat, co chceš, dokud nebudeš připraven začít se svým úkolem. Dobré. Takže máme pěrko. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Teraz to previně a jdeme na misiu. Velká hostina, jo. Zautoč na krále obchodníku, už budem na hostině promluvat k lidem. Ok, ok, to zní docela dobré. Tak, otázka je, kde to teda přesně je. Já jsem si to myslel. Boys, já jsem to věděl. Ono je to přesně na tom městě, jak je ta velká budova, kde jsem právě při té kupole, že jo, odhaloval tu mapu, že jsem nevěděl, kde se tam prostě postavit, a ono jsem to mohl aktivovat na celé té kupole. Blázen, totální blázen. No ale jak hovorím, keď pojedem takto po ulici, tak by som sa tam mal dostať hodne rýchlo, 104 metrov. Oh, no, magor, bacha. Teda tých magorov by tu mal niekto pochytať, prasknúť ju do nejakej fucking vestičky, ale v týchto dobách, hej, pochybujem, že... What the hell? Kámo, že takto vyser si. Zostan na zemi, ty chuj. Stráže sem? On ma napadol, hej! Já za to nemůžem. Oh. Jak to, že se tam neprichytil ten krypel? Jak to, že se neprichytil na tu druhou stranu? Veď jsem doslova jako pristával tak, aby se tam prichytil. Ok, dobré, ještě raz. Veď čo, můžem jít tady, je to teoreticky. Jo, aha, tu už je ten house. Já ten bude pravděpodobně plný stráží, že jo? To těším, jak na nějaké instantně narazím. Možno, že tu vnútri budem docela jako stealthy. O. Vyzerá tak, že nikdo si ma zatím nevšiml. Kde máme cíl? To bude on. Ale hello ladies! Ohohohoho, jo takto. Kamaráde, sice žádná boob fyzika, ale aj tak. Zaujímavé, že můžeme aktivovat ten svůj speciální pohled, že jo? Který je náš cíl? Jo, tu ho máme! Ty vogo! Dobře vypasený zmrt. On je hore, aha. Vítejte, vítejte. Děkuji vám za to, že jste se ke mně dnes večer připojili. No nazdar, hovátko. Prosím, jedzte, pijte, užívejte si vše, co jsem pro vás připravil. Dopřejte si, máte čas, já počkám. Počkáň, on normálně dá z fontány víno, jo? To je hovado. Týpek, víš, jak si užívat. Dobře, dobře. Rád vás všechny vidím tak šťastné. Prožíváme dnes těžké dny a musíme se veselit, dokud ještě můžeme. Jo. Válka nás může všechny zničit. Saladin statečně bojuje za to, mám. Co věří, a vy ho všichni bez váhání podporujete. Jen díky vaší štědrosti může ta kampaň pokračovat. Navrhuji tedy přípitek! Přípitek! Drazí přátelé, díky vám jsme dnes tady. Kéž dostanete vše,
co zasloužíte. Já jsem mal seknout jako prý dobrý hovor, ale to je jedno. Ono by se tady tak asi nedalo úplně. Laskavost, to bych od vás nečekal. Vy, kteří mě tak snadno odsuzujete a tak krutě. Nepředstírejte nevědomost, máte mě za blázna? Myslíte, že nevím, co si říkáte za... Počkej, tak v tom videu bude určitě nějaká otrava. Mluvím. A obávám se, že na to nemohu zapomenout. Ale proto jsem vás dnes nesvolal. Ne, chci mluvit o válce a vaší úloze v ní. Dáváte peníze snadno a rychle a přitom víte, že tím platíte za smrt tisíců. Ani nevíte, proč bojujeme. Za svatou zemi, říkáte. Nebo proti zlu, které přináší naši nepřátelé. Kamaráde, ty by jich dobře to. Ale to lžete sami sobě. Dobré jich roustí. Ne. Dost vás jsem, že jich pozval, aby se jim mohl vysmět. Zjebaní jen malé kundy. Protože jsou jiní, stejně jako nemáte rádi mě, protože jsem jiný. Soucit, milosrdenství, tolerance, ta slova jsou vám cizí. Jsou cizí i bezvěrcům, kteří rabují naší zemi kvůli bohatství a slávě. A já říkám dost! Oh, shoot! Oni tu nechá postřelat, jo? Takovému, který přinese nový svět! Kámo! Němž budou moci všichni lidé žít bok po boku v míru. Škoda, že se jej nikdo z vás nedožije. Jo, on jich potrávil a ostatních postřela, jo? Ty vogo, to je jiný... Jiný Godfather moment toto tu. Zabijte každého, kdo se pokusí utéct. Jo. No, já se chvála bohu nebudem pokušat utéct, já musím náš typka len zavražit. Už by nemal být taký problém, když to spravím rovnako, jak víme, že už jedna cesta je tady to. Víme, že to k němu vede cesta jedna. Je tam a někdo viděl na té druhé straně, jo? Hello, smradi. Rychlo za ním. Musíme ho dostat. Ty vole, týpek na to, jaký tlustý, je docela rychlý, hej. WTF? Utekaj. Musíme ho dostat. Kámo, stoj, ty tlusťok! Máme ho! Nyní spočíní... Holy moly, ten utěkal jak zasraný Sonic! Proč si to udělal? Ukradu si peníze těch, které... Bohužel jsem to urobil preto, lebo to byl příkaz. A když vyzeráš jako docela good guy. A proč? Jen se na mě podívej. Již jen má povaha je urážkou pro aristokracii, které jsem vládl. A ta udělala víc, než jen vykřikovala svoji nenávist. Takže pomsta? Ne, ne pomsta, ale mé svědomí. Jak mohu financovat válku ve jménu Boha, který mě nazývá zrůdou? Pravdu vraví, něco na tom je, hej. Časem to zjistíš sám. Možná už se tak děje. Tak co skrývat? A proč tak temné skutky? Je to tak odlišné od toho, co děláš ty. Ty bereš život mužům i ženám v přesvědčení, že jejich smrt přinese blaho těm, co zůstanou. Menší zlo pro větší blaho? Jsme stejní. Ne, nejsme stejní. Vidím to v tvých očích. Pochybuješ. Ajaj. Nemůžeš nás zastavit. Budeme mít svůj nový svět. Tak, Vibek to má za sebou. Problém je, že já teraz musím vypadnout, že jo? Rovno do základně, ale do prdele, ženská, nelez mi do cesty. Jo, keď jsou takto postavený, tak ji nemůžem rozrazit, to je troška problém. No, žádné také hovátka.
Dobre, takže znova utekáme až do základne. Možno... Kamaráde, hudba, takáto akčná by tu mohla byť častejšie, nebudem klamať. Potom mne sa hrozne páči, že v dvojke napríklad taká akčná hudba, akčné ako celkové sekvencie, sú fakt vo väčšom. Ale naozaj musíme si prejsť tú jednotku, boys. Dobre, sme prakticky pri základni. Tak, teraz sa musíme ale dostať na strechu a niekde vyčilovať, jo. Tak poďte, páni. Čo je kdo? Vyzerá tak, že ne. Easy peasy. Čože, čo meleš? Jak sa zase zjebal dole. Se mi páči, že nelen ten alter nevie loziť po strechách, ale ešte aj tie, ty vole, tí typci, čo ho naháňajú, nevedia rovnako les po strechách. Dobre, sme in a ďalšia obede dole. Donesla sa ke mne správa o tvém úspiechu. Áno. Bulnukudova vláda teroru skončila. To rád slyším. On je zabil. Muže a ženy na svém večírku. Byl to jed, nástroj zbabělců. Obvinil je z války, kterou on, jak říkal, chce zastavit. Zvláštní, ale král obchodníků byl znám podivínstvím. Možná to prostě byl jen důkaz jeho šílenství. Snad. A možno, že na tom něco bylo. Promluv tedy s Almualimem, možná zná lepší vysvětlení. Ano, počkám si, co řekne on. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Dobre, tým pádem jdeme za Almuamumu. Tak, cíl byl Enivelman, paměťový blok 4, sweet. No a chceme ísť, pravda, že späť k nášmu šéfovi. My sme sa zatiaľ potom mohli rovno portnúť ďalej. To sa dávi, akú výbavičku dostanem ďalej. Poď dál, Altaire. Áno, šéfe. Rád som sa dozviedel, jak postupuješ. Učinil sem, co zžiadal. Výborne, výborne. Zdá sa, že si duchem inde. Poviez mi o tom nieco. Každý z mužů, které mám zabít, ke mně promlouvá tajemnými slovy. Pokaždé přijdu sem a žádám odpovědi. Pokaždé mi odpovídáš v hádankách. Ale s tím je konec. Pokaždé mi povíš, drž hubu a krok. Kdo jsi, abys říkal, s tím je konec? Jsem ten, kdo zabíjí. A jestli chceš, aby to pokračovalo, buď ke mně jednou upřímný. Opatrně, chlapče. Nelíbí se mi tvůj tón. Ajaj. Mně se nelíbí tvá neupřímnost. Nabídl jsem ti šanci získat zpět ztracené postavení. Ne ztracené, odebrané, tebou. A pak mě posíláš do služby znovu a znovu jako nějakého psa. Altar začne nabit triggeret. Budu muset najít někoho jiného. Škoda. Měl jsi takový potenciál. Myslím, že kdybys měl někoho jiného, už bys ho dávno poslal. Řekl jsi, že otázka na mou odpověď se ukáže, až jak už ho zničil. Pokládat, takže se nebudu ptát. Žádám, abys mi řekl, co spojuje ty muže. Co říkáš, je pravdou. Ti muži jsou spojeni krevní přísahou, ne nepodobnou té naší. Co jsou zač? Non nobis, domine, non nobis. Templáři. Nyní konečně chápeš skutečnou moc Roberta de Sable. Všichni ti muži, velitelé armád, vládci měst, se zasvětili jeho věci. Tají svoji činnost před ostatními i před vlastními, jako celek? Co chtějí? Vládu. Chtějí svatou zemi, ale ne pro svého boha, ale pro sebe. Co na to Richard? Saladin? Každý, kdo se templářům postaví, bude zničen. To nesmíš dopustit. Musí být zastaveni. Proto děláme svou práci, Altaire, aby k takovým věcem nedošlo. Proč jsi mi neřekl pravdu? Aby si mohl odhalit sám. Oh. Znalost vždy předchází. Teraz je ta úplný jašit. To, na co přijdeš sám, má větší cenu než to, co ti prozradí. Kromě toho, tvoje předchozí chování nezavdávalo příliš důvodu k důvěře. Rozumím. Altaire, tvá mise se nezměnila, jen nyní víš mnohem víc.
A vyzbrojen touto znalostí mohu lépe pochopit zbývající templáře. Ještě něco chceš vidět? Co za poklad to vlastně Malik získal v Šalamounově chrámu? Robert se jej zoufale snažil získat zpátky. Časem, Altaire, všechno pochopíš. Podobně jako si pochopil úlohu templářů, pochopíš jednoho dne i podstatu jejich pokladu. Prozatím se spokoj s tím, že jej nemají oni, ale my. Je-li to tvé přání? Je. Opět získáváš další hodnost. Vezmi si zpět svou zbraň a dělej s ním bratrstvu čest. OK, co jsme teraz dostali nového? Ještě než odejdeš. Ano? Jak jsi věděl, že tě nezabijí? Abych pravdu řekl, mistře, nevěděl. Prostě jsem to zkusil. Počkej, kdože ma nezabije, va? To jsem úplně pochopil toto, ale povedzme. Takže tak, získali jsme teda nějaké nové doplnky. Synchronizace DNA zvýšená, nevím, co jsem nové dostal, ale... Hej, Alter začíná vyzerat docela dobré. Dneska na vás brám vrhací nože navíc, můžete procvičit na nádvoří, děkujem, ale ne. To snad nebudeme muset precvičovat. Máme len prostě viacej vrhacích nožů, tak jednoduché. Jo, tentokrát tu není borec, takže hned vybehneme z brány a jdeme do poslední lokácie. A to je Jeruzálem, dámy a páni. Čaká nás další obeť. Obeť číslo 6, jdeme vyšetrovat. Tak, kam to? Jeruzálem, Helies. Periférie, ústředí, pravda, že do ústředí. Ten se o naše obeti, pravda, že dozvědět trošička viacej. Na vysoká místa, abyste se porozhledli po okolí. Porozhledli po okolí, upřímně, vládne na vysoké města je úplně k hovnu. Mír a pokoj s tebou, Maliku. Ani jedno z toho nevládne v tomto městě. Malik zase bude zjebávat. Ale označil Mačt Adina cejchem smrti, co mi o něm můžeš říct? Saladinova nepřítomnost zanechala město bez vůdce. A Mačt Adin se rozhodl, že se té role ujme. Strachem a výhruškami svého dosáhl. Nemá na tu pozici skutečný národ. To dnes skončí. Mluvíš rozhodně. Ale my nediskutujeme o nějakém otrokáři. On vládne Jeruzalému a je dobře chráněn. Měl by si svůj útok pečlivě naplánovat. Poznat lépe svůj kořist. S tvou pomocí tak učiním. A máš Adin. Své pátrání. Co pak to je? Žádáš o moji pomoc místo, abys rozkazoval? Jsem překvapen. K věci. Jak si přeješ? Hledal bych na následujících místech. Nejprve na jeho západě u Mešity, pak na jih odsud. Dvě místa by tě mohla zajímat. Kostel na jihu je jedním z nich. Druhé jsou ulice poblíž synagogy. Děkuji ti za pomoc, Dai. Nepokaz to, Altaire. OK, tak to bychom mali teda nějaké jako rady od něho. Juh a juhozápad, jo. Dobře, začínáme má skoro synchronizaci, jako jsme mali na začátku hry, protože na začátku jsme mali plný bar a ještě 4 bary. Teraz mám plný bar a 3 bary, že jo. A juh a juhozápad, do království. Já bychom povedal, že teda keď juh a juhozápad, tak tu nám to jde. Dobre, ideme na to, ideme na to. Jeruzálem. Jeruzálem vyzerá na zliezenie troška jako jednoduchší. Ale zase jsou tu tie pochcané veže, ktoré tak hrozně zbožujem. Najhoršie je, že na celou tu misiu, aj na prehľadávanie, máte 10 nožov, čo je docela málo. Tak. Ono hlavně jako člověk je totálně rozmazlený z těch starších her, teda z těch jako novších her, že jo? Kde to lozeně a tak je prakticky hrozně jednoduché a člověk prostě len drží šipku dopredu a pozerá po teréně, kde by mohl jít a smeruje tak nějak postavu. Než to v této hře jako dost často je to možno aj o tom, že by člověk mal jako na chvilku jako zastavit a porozmýšlet, kde ďalej, jo? Že je to také troška taktickejšie, čože jako človekovi s malou trpezlivosťou, ako som ja, tak jako kámo to nerobí úplne dobre táto hra. Dál ani krok. Sekundu kamaráde, ja sa tu len porozhliadnem. Hneď odtiaľ to vypadne, neboj sa nič. Čelem vzad. Jojo, ja už padám. Tak, máme prvého týpka. A čo je toto? Úkol informátoval, doprovod, úkol a oh, shoot! Zrobíš kozy, že tu boli rovno... Kámo, rovno dve stopy, to je skvelé, ale tak či tak potrebujeme ešte tretiu. A ja by som povedal, že tu tretiu môžeme dať práve...
tím, že odhalíme tuto vežu. To je jedna z těch vysokých veží, jo. Ok, toto bude troška problém, jak se tam ale dostanem. Neměl bys tady být, odejdi. Neměl bys tady být, víš, že já bych som šajně mal být, kamaráde, to keby si věděl. Já bych som nemal být na tolkých místech. Nikdy předtím ma to nezastavilo. Jako po tých lešeniach asi by som povedal. Oh shoot! Au! Jo, nikto nevidel takéhoto píču sa, jak ja vím, no a čo jako, hej. Máte s tým snad nejaký problém? Les, alter, dobré. Ono jako, ta hra je hrozně jednoduchá, musím povedať. Jako, tam jestli v tejto rejestri sa nezabijete jako sami pádom, jak ja som to už dá spravil. Tak ta hra je hrozně jednoduchá, jako reálne si to nemáte skoro šancu zabiť. Alebo nepriatelia vás prakticky nemajú šancu zabiť, pretože chvíľu dobre blokujete. Kámo, ja som to fakt celé obehol, aby som úplne nakoniec našiel cestu hore. Chvíľu blokujete a tá hra je dokonca v boji vám naberá zdravie. Potom tie ďalšie hry sú... Veľ, niektoré sú jednoduchšie ešte, niektoré sú ťažšie, záleží no. Dobre, máme ho. A bumity, bumity. Odhalíme toto tu. Toto vyzerá na takú jako celkovo menšiu lokáciu trošička, čože je úplne perfektózne. Asi nejaké niečo potrebujeme. A máme... Wow, nekecaj! Máme poslednú, reálne poslednú úlohu, ktorú musíme spraviť, jo. Takže jedno je doprovod, druhé je... Všetko by to malo byť na zemi, jo. Nemohli bys něco postrádat. Jsem chudá. Prosím, udělejte někdo něco! Nevěří mrtvý muž! Okej. O, ještě je tu jeden, jo. Pozorá, že tu jich docela dost dorazilo pánou. Dobré, máme dalšího. Come on, to bude další boys. Oh, dorazil križák. No tak pojď, kamaráde. Ty vole, ten mi dává na prdel, ale bocha, bacha. Dobre, musíme ho dostat na zem a tam je už prakticky mrtvý, protože tu ho na zemi nedovolíme mu postavit, co je mrtvý. No ale těch stráží tu dochází až hej. Já jsem se snažil grabnout zmrd jeden. Tak, dostal podržke. Další pána holeně dole, no pojď sem. Máme ho, Elias. Jsem tu vyvraždil polovici čtvrtě. Ok, to jsem rád, že se o tom dozvěděl celé město, já teda spádím. Tak. Co se tu stalo? Ono jako nevím, že ta pomoc těch obyvatelů je nějak extra jako reálně důležitá, není jsem si fakt jistý, pravděpodobně ne. Ne, trep. A jak když nám je zmrde? Zbijem tě. Ale ne, ty vole magory. Pozor, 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 celá hliadka. Ne, prosím, neodcházej. Jen pár mincí, prosím. Tak, čo má za problém? Jakmile odsud odejdu, zaútočí na mě a musím uprchnout. Aha. A já už nejsem tím bojovníkem, kterým jsem byl. Takže chceš, aby se ho zavraždil stráže. Informátor doprovod. Doprovod robím prvýkrát, no. Takže prakticky ho mám len doprovodit na nějaké město a zlikvidovat všetkých zmrdů, kteří budou ho se snažit zabít. Je to by nemal být problém. Zaplatí za své hříchy. Jeden pán. Chvala Bohu, vyzerá tak, že jdu. Chvala Bohu, vyzerá tak, že jdu viacej po mně, než po komkoľvek inom. Vyzerá tak, že nejdu reálně po jenom, ale jdu po mně, že presne to, že potřebujeme. Už nemůžeš zvítězit. Neměl by takhle mávat mečem, informuji stráže. Sorry boys, já jsem mal vytiahnutý meč. Říkám, že je to
Zase by troška podozřívali páni. Preto to som vyťahol tie stráže. Teda preto to som mal ten meč vyťahnutý, pretože tým to má mrdiť. Dobre, ďalší pán dole. A pozor, tu sú nejaký hustejší už niektorí má mrdiť. Opatrne. Další rozsekaný svit. Další doma za sebou, no, kdo bude další? Mamrt, kam utěkáš? Dobré, můžeme pěkně krásně pokračovat. Zrovna se došli další stráže, další posily. Kdyby jsem ještě chvilku zostal, tak jsem ta kohorta přijde a bojujeme troška dlhšie, ale nevadí. Velepte Saladina! Našel sílu hájit naši kulturu. Pro mě ani se nečuduje, že docela zdrhají. Jak kdyby jsem viděl tolkých borců, jak tam někdo úplně posek... Brůha. Get fucked. Dobre, môžeme pokračovať. Potom sme na mieste. Dobrá, tady už bych měl být v bezpečí. Jel to teda. Se prolít krev na svatém místě. V tom zmatku jsem jednomu strážnému vzal tohle. Snad se ti to bude hodit. Takže ty si pre mňa zo začiatku nemal informácie. Ty si mi prostě mrdol, že si našel po cestě, jo. No tak to pekné od teba, díky. Dobre, tým pádom jedna vec hotová. Teraz tu někde uchcane nějaké informácie. Sekundu. Sorry, já jsem chcel zabít tu starou babku, která tu robila problémy všetkým. Vidíte, teraz kvůli té staré babky budete muset chcípnout všetci výhej. Pozor, ale to jsou elitní mamrdi. To ty mám možná zabiju, hej. Oni mají protiútoky, ok, dobré. To si budeme muset dát bacha, některý z nich jsou fakt nepříjemně hustý, hej. Dobré, ale dobíjá samý život, takže pohoda. Protiútok. Bum. A toto všetko kvôli jednej babke, jo. Toto všetko kvôli jednej žebráčke by ma mrdí. Bum, ďalší dole. Zachrániť obyvatele. Au, počkaj, ja som zachránil ešte aj obyvateľku pri tom. To som si nevšimol. To nebol ani plán. Ale hej, dve muchy jednou ránou, jak sa hovorí. Kde je ten, kto sa tu môže? Ja neviem, nikoho som nevidel. Oh shit. Oh boj. Jo, sorry. Sorry, pán strážnik. Budeme vypočúvať. Videl si príkaz? Chce, abychom kvůli dnešní popravě opravili pódium. Jde o to na západní straně Šalamounova chrámu. Právě tam mířím. Pravá pódium. Kéž by se vrátil náš opravdový vůdce a učinil v tomto městě zadost spravedlnosti. Ano, a ne tu frašku, kterou nám Mašt-Adin předvádí. Jak? Jak se může něco takového stát? Každý, kdo zůstal věrný Saladinovi, špatně skončil. A nyní je u vesla on. On, který býval emírovým písařem. Jak příhodné, nepřekvapilo by mě, kdyby se ukázalo, že ve všech těch nehodách měl prsty. Pšt, kdyby nás zaslechli stráže, zavřou nás za zradu. Všade naokolo stráže, že jo? Kdyby nás zaslechli stráže, mezi časom? Tadá, ukradnuté.
Dobré, tím pádem máme druhou stopu. A ta posledná, otázka je, či vlezen ta je to hore. Svít. Tak, teraz máme označeně tu, tento úkol, dobré, 93 metrů, rovno mezi babky padnem, nevadí. Tak, problém je, že jako naozaj nevím, kde se tam dostať. Ty uličky jsou tu také docela spletilé, ale 50 metrů od nás, dobré. A další otázka je na streche, alebo je na zemi, že jo? A myslím, že ho vidím. Svít. Tak, čo máš pre mňa, ty kamarádko? Opět ty, mistře. Mír a pokoj s tebou. Tak rád tě vidím. No. Jsou těžké časy a chtějí po mně, abych dokázal, že jsem ten pravý. Ale v porovnání s tebou si připadám neschopný. Musím zabít dva Mašt-Adinovy muže, ovšem bez boje. Takže chceš čítovat, ty, že jich zabijem já. Nikdy ti to nezapomenu. A podělím se s tebou o velice zajímavý příběh. Ty cheater. No dobré. To by nemal být ale velký problém toto tu celé. Sorry bro. Utéct, pokud ještě můžeš. Obťažuje tě tu starou dámu, to se nerobí. Bum. Pozorá, že dneska povraždím polovicu města. Už ho léno sekám na zemi a je to. Ještě minutu a byl by se mnou konec. Počkej, to mi chcete povedat, že jejda. Já tu úlohu musím zobrat znova. A do prdele, já tu úlohu musím zobrat znova. Ono je jako, když někoho evidentně zabijem, alebo než taky to správím, tak se zruší. Nemyslím, že bys už byl hotov. Nebo se pletu? Vrať se, až bude dokonáno. OK, dobré. Znova máme cíle na mapě, skvěle. A znova, kde se k ním dostat? Co se tady stalo? Pár penízků. Tak, rychlo preč. Neserma, protože staneš jeden penízek. Počkej, to je on. Není to jeden v té tlupe, je to jeden ten za tou tlupou, to je troška problém, protože... Ok, máme ho. Sweet. Tak, teraz už se len potřebujeme dostat zpět k nášmu informátorovi. A je to vybavené. Jsem to zle obehol? Vyzerá to, že jsem to zle obehol? Dobré, sem. Od toho, kamaráde, to byla rychlouka. Nejlepší bojovník, jakého jsme kdy měli. Zde je můj příběh, mistře. Uklízel jsem chrámové schody a dva učenci tam vedli debatu o tom, jak snadno prošli mezi strážemi hlídajícími vchod na popraviště. Když si svou akci dobře načasuješ, můžeš takové věci využít a snadno proklouznout. Určitě tam bude zase ten dáv, který se může dostat dovnitř. Jistě už si na to přišel sám. OK, dobré, takže máme tři důkazy. Několik učenců se pokusí dostat na popraviště. Holky do holky. Tak, teraz pěkně krásně zpět na strechy, protože to myslím bude rychle. OK, dobré, mal jsem jít fucking normálně. Mal jsem jít normálně, protože toto bude len a len dlhšie. Uznám, že ma tu chce každou chvíli někdo zastřelit. Jak se tam vůbec dostanem? Oh, já budu muset ještě tuto popri kraji, že jo? Nemohl by si zdávat větší pozor? Jo, tak to po cestě po svojich to bude nejrychlejší. Tak, zpět na ústředí banda, no a jdeme odovzdat náš kvestíček. Nepojedat naše informácie. Pozice je definována skutky, ne robou. Můžeme si vyměňovat urážky nebo konat Al-Mualimovo dílo. Tak dosti již. Jeruzalémský regent Mašt-Adin požádá nedaleko odsud veřejnou popravu. Bude tam hodně stráží, ale s tím si poradím. Vím, co mám udělat. A proto v mých očích zůstáváš učedníkem. Nemůžeš něco vědět. Pouze předpokládat.
Musíš vždy čekat, že ses mohl zmýlit, něco přehlédnout. Předpokládat, Altaire. Kolikrát ti to budu muset opakovat? Jak si přeješ? Jsme hotovi? Ještě ne. Ještě je tu jedna věc. Jeden z těch, kdo mají být popraveni, je náš bratr. Jeden z nás. Al-Mualim si přeje jeho záchranu. O samotnou záchranu se nestarej, o tu se postarají mí lidé, ale musíš se postarat o to, aby si Mašt Adin nevzal jeho život. Nebude mít šanci. V to doufám. Počkej, takže se tam musím dostat čo najrýchlejšie. Alebo to je jako nějaká časovka, alebo čo do prdele? Oh boj, no jestli ano, tak to má poser, hej. Rychle přivíjí paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Poprosím, budeme muset poriadně naháňat. Zautočte. Dnešní popravu bude poblíž západního okraje Šalamunova chrámu. Takže jo, tuto, taký kúsok. Ale. Ojde se, kam tu se nedá vyliesť. Aha, jo, na druhé straně. Taký kúsok rovno odtiaľ, to 83 metrov, jo. Uhu. To je docela príjemná zmena. Proč to děláš? Myslíš, že Boha zajímá, co bude s tebou? Čelem vzad! Můžeme si dělat, co chceme. Nechce, prosím. Ublížuješ mi. Dobré, dáme dole tohto pána. Chtěl opustit. Neublížuj mi, prosím. Můžeme si dělat, co chceme. Altair. Pomoc. To je creepel, ty vole, to není možné. Takýmto způsobem se tam rozhodně nedostajeme na to popravisko. Altair je zase totální retardér. Ono se mu to občas stává. OK, tak jak to tu vyzerá? Tu ho máme mistra. A kruci, tamto je ten náš brácha, že jo? Ticho! Já nám prostě nabehnem a zavraždím ho. Ticho! Tak jednoduché. Obyvatelé jeruzalémští, poslyšte mě dobře. Jsem tu dnes proto, abych vás varoval. Jsou mezi námi nespokojenci. Rozmýšlím, jak se k němu dostat bez toho, aby som upozornil stráže instantně. Ten rebrík tam vyzerá dobře. Cesty. Řekněte mi, to chcete? Žít v klamu a hříchu? Žít ve strachu? Ne, nechceme. Nikdy. Chcete tedy něco udělat? Chceme. Ano. Veď nás. Váš zápal mě těší. Zlo musí být vymýceno. Tam ten magor jen tam, čekujte na něho. Dojdeme spásy. Toto není spravedlnost. Nemáš právo to dělat. To si myslíš, že jsi. A vy jen nečinně stojíte, nezabráníte zločinu. Bůh vás prokleje. Takže keď na jeho chcem priamo zaútočit, tak ma postrieľajú, jo. Jednoho muže korumpuje ostatní? Chtějí ve vás... Uprímně, nemyslím si, že to stihnu. A obavy. Ale já vás ochráním. Zde stojí čtyři hříšníci. Běhna, zloděj, hráč, heretik. Heretik. Na jejich rámě dopadne ruka spravedlnosti. OK, takže mám možnost. Mám možnost to teda sundat, jo? Pod mnohými jmény ji známe, ale Tak, to bude docela dobré, dostat se nějak na tu strechu. Prodávala své tělo. Každý muž, patrně, který se jí dotkl, je navždy poskvrněn. Ten muž lže. Nejsem tu dnes proto, že jsem lehávala s ostatními muži. Dobré.
mě zavraždit, protože jsem odmítla ležet s ním. Nikdo druhý ma zatím neviděl. Odmítá kát a dál podvádí. Odmítá spásu. Kamaráde, teraz by to byla možnost. Problém je, že si má možnost všimne. Ty vole, si ho ľu zabiť, jo? To jsem nechcel, aby si ho zabiť, ale to nevadí. Ďalšieho nikou, že si nezabiť. Chcel som ho zabiť skorej, než už si nezavraždiť, ale hej, nepodarilo sa. Sotva jsem začal. Pověz mi, jakou ty v tom všem hraješ úlohu. Budeš se bránit a vysvětlíš své zlé skutky, jako to ďalší traja zachránili. Bratrstvo chtělo město. Já chtěl moc. Byla to příležitost. Příležitost k vraždění nevinných. Ne až tak nevinných. Hlasy zrádců jsou jako čepel. Narušují pořádek. V tomto s bratrstvem souhlasí. Takže zabíjíš nevinné kvůli tomu, že mají jiné přesvědčení? Ovšem, že ne. Zabil jsem je, protože jsem mohl, protože to byla legrace. Víš, jaké to je rozhodovat o osudu. Konečně poriadně evil týpek, jo. Viděl jsi, jak Mágor. Se lidé smáli? Jak se mě báli? Byl jsem jako bůh. Udělal bys to samé, kdybys mohl. Taková moc. Kdysi možná. Poučil jsem se, co se stává z těch, kteří se pokládají za něco víc. Mrtvoli. Tady. Ukážu ti to. Wow! Kameo toho Alter ještě dorazil, jo? Za to, že to byl taký zmrt. No, problém je, že... Teraz musíme zdrhnout my. Okay, run. Všade jsou tu pravda, že lučišníci, že jo? Jak jinak? Už aj po mne naťahujú šipečky. Hopa, na druhou stranu. Ó, vážne, ma trafil. To je hajzel. Tuto nedaleko je gilda rovno. Nedaleko je tu centrála, takže keď sa tu vyparím, tak by som mohol byť v pohode. By som sa mohol dostať až do centrály bez toho, aby som to fuck upol snáď. Držte palce. Tak. To bol hodne jednoduchý kill, musím povedať. Oproti tomu sráčovi, križiackému, toto bol hrozne jednoduchý kill. Jeruzalém potrebuje nového vladaře. Slyšel som. Co pak je to? Žádná moudrá slova? Jistě jsem selhal v nějakém důležitém ohledu. Vedl jsi tak, jak by zabiják měl. Nic víc, nic míň. Že očekáváš pochvalu kvůli tomu, že jsi odvedl svoji práci, mě trápí. Zdá se, že tě trápí všechno, co dělám. To ne. Ale brzy se vydej do Masyafu. Tvá práce zde skončila. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Dávejte si pozor, přátelé. Šajtan je všude. Tak, zabití provedeno. Cíl byl jmenován Al-Mualim. Dostáváme se pomaly, ale jistě k finále, jo? K finálnej trojke. Oh, zase nás vyťahují z animu. Vstaňte. Jak si přejete, doktore? Dobré, ránko, smrade. Dnešní sezení končí. Hned tam budu. Je to pravda? Ano. Ne, všechno byl Denver. Nechápu, jak mohl... Samozřejmě. Rozumím. Jste v pěkném průšvihu, pane Myers. What? Čo jsem spravil? V čem je problém? Přišli si pro vás. Kdo si pro mě přišel? Zabijáci. Hej, s tím já nemám nic společného. Zdá se, že podnikají záchranný pokus. Budete důležitější, než si sám uvědomíte. Ó, asasíni si přišli. Tím zamotanější a zamotanější. Mělo to tak být. Jak to myslíte? Ta soukromá válka, kterou váš předek započal v průběhu třetí křížové výpravy, nikdy neskončila. A vás drží v zajetí templáři. Vidyk je templář? Nemohl jste to tušit, skrývají se tak dobře. Ale odpověď na vaši otázku zní, Vidyk pro ně pracuje, to my všichni.
Abstergo je jejich společnost. Myslel jsem si, že templáři jsou legrační chlapíci, kteří popíjejí pivo a plánují, jak ovládnout svět, něco jako ještírci. Ne, tady myslím kromě toho ovládnutí světa. Ne, kromě toho ovládnutí světa. Polovina toho, co se říká, pochází od těch legračních rádoby templářů. Druhou polovinu dezinformací vyrábějí templáři sami. Ale oni jsou ti špatní, ne? Jestli jsem se něco o té chvíle, co jsem tu začala pracovat, naučila, tak nic takového není. Je to všechno relativní. Nejlépe se to dá vysvětlit asi takto. To, co chtějí, je dobré. Ale to, jak to realizují, je špatné. Oh. Velice špatné. Co vlastně chtějí? Lucy. Ano. Slečno Stilmenová, musím s vámi mluvit. Pojďte sem hned. Už běžím, doktore. Je mi líto, musím už jít. Okay. Vraťte se na noc do pokoje. Jasné, vůbec tu nebude šmejdiť po nociach. Odpovědi na své otázky máte přímo před sebou. Stačí vědět, kde hledat. Nějaké náznaky? No dobré, a hlavně další věc, kterou jsme získali, je to pero od pána doktorého, které nám možná umožní nějaký další přístup, ale dámy a páni, až v ďalšej epizóde, pretože díky moc za sledovanie tejto tu, my sa uvidíme pri ďalšej, kde sa budeme venovať ďalším trom killom, finálnym trom killom. A táto hra není nejak extra dlhá, ja sa docela teším, až sa dobrhneme do dvojky. Zatiaľ sa majte krásne a príjemný zvyšok naželám. Čau, čau.